Takže čaves, dneska je 18.5. čtvrtek. Čtvrtek. A my se nacházíme v Pomorie, přijeli jsme sem večer, jen tak jsme si to tady rychle prošli a šli jsme spát, takže teď si to tady budeme projít i s váma. A pak se přesunem do města Sozopol, ještě přes město Burgas pojedem, to je takový větší město, ale tam budou asi jenom nějaký rezorty, takže to předpokládám, že jenom projedem a posunem se dál, že jdem na to. Ještě chci dodat, že venku fíčí jak blázen, hejbe nám to úplně s autem, takže docela maze, doufám, že neodlítnem. Takže čau ty lidi, jak Michal říkal, my jsme teď v Pomoří a je to tady prostě takový letovisko, kam se evidentně sjíždí dost turistů v létě, ale na to, že je vlastně chvilku před sezónou, tak to tady vypadá strašně, nám tady nelíbí a ukážu vám proč, protože my většinou jenom říkáme, že se nám někde nelíbí a blablabla. Bla, bla. A vy pak vůbec toho nechápete proč, takže já si tady teď trochu projdu, něco málo vám natočím. Takže my jsme na té pláži, kde je ten černý písek, ale matlat to na sebe nebudem. A je tady i dost mušlí, takže Markéta tady je ve svém živlu. Sbírá spoustu pěkných malých mušlíček. Tak potom, co jsme přišli z pláže, tak si dáme takovýhle obídek na chuďase. Salám nějaký neznámý, ale je to něco na styl Vysočiny. Hořčice, tousták. Tam jsme si koupili včera už vodu, protože voda už nám došla a tady u pobřeží není nikde možnost si ji nabrat. Vůbec prostě tady nikde nic není, takže jsme se museli koupit. Je to 7 litrovka, stálo to 2 levějích a to je nějakých 26 korun. Takže docela pohoda, ale jak vidíte, už nám opět dochází, takže buď se budeme muset koupit novou, nebo to každopádně šetříme vodou právě, takže nebudeme nic vařit, dáme si to jenom takhle. Takže my jsme se z Pomorie přesunuli dál, teď jsme v jiném přímořském městě Sozopol. Takovýhle máme výhled z našeho parkingu a já jsem nám akorát dodělala, nevidíte,
Teď to vidíte. Oběd. A kafíčko. No to je spíš takový pozdní oběd, protože jsme se dneska jen za pochodu odbyli právě v té Primorii. Takže teď si najíme. Já si kolem 3:30 a půjdeme se projít do města. Takže jak už jste slyšeli, my se nacházíme v městečku Sopol. Právě se jdem projít do města, protože parkujeme kousíček za městem na takovém sweet spotu se super výhledem. Mají tady jak novější část města, tak starší část města a my jdeme do té starší části, protože tady pár zajímavějc. Tady už za mnou můžete vidět nějaký mlejn nebo co to je. Takže super, pojďme si to projít, pak se vrátíme do auta. Další věc taková. Můj iPhone je tak nějak v prdeli, protože jsem se snažil reinstalovat si Facebook a normálně zamrznul a nejde s ním nic, takže musím to udělat na recovery přes Maca a to mě chce stahovat nějaký aktualizace, který mají asi 2 giga, takže to nepůjde jen tak tady s free wifi, co jsou, takže to budu muset udělat později. Takže mě to docela nasralo, že mě Facebook takhle zmrvil iPhone, když to tak řeknu, tak doufám, že aspoň ty fotky nějaký tam zůstanou, nevím, uvidíme. Jdeme si to projít. Dobrý ranko, máme pátek ráno, my jsme spali dneska na tady tom sweet spotu s tady tím super výhledem. Pokračujeme dneska do Přímořska, tam máme ještě jeden bod u toho někde a to bylo vlastně poslední dva body u pláží, takže super, konečně pojedeme do hor. Dneska je to dobrý, protože nesvítí tolik sluníčku, ale asi ještě bude a nefouká hlavně tolik vítr, takže se to venku docela dá v pohodě. Takže my se jdeme nasnídat, koukneme něco málo na Wi-Fi a pak pokračujeme dál.
taková ta klasika. Takže mě se tady teď 2 hodiny stahovala aktualizace na iPhone, tak uvidíme, jestli to něco udělá. Každopádně jsem se včera dočet na internetu, co jsem koukal na různý tutoriály, jak to zprovoznit, že se to stává hodně lidem, protože mě se to stalo, když jsem chtěl odinstalovat a nainstalovat Facebook znova, protože mě tam nešly nějaký věci. A co jsem se dočet na YouTube, tak to dělá fakt strašný spoustě lidí a úplně to nechápu, jak si to vůbec... Jakoby, jak je Facebook může dovolit, nebo jak to prostě může, jak je fungovat. Takže iPhone se mně podařilo nějakým způsobem rozjet. Musel jsem to teda obnovit, což jsem docela nasranej, protože mám všechno z toho telefonu pryč a budu muset všechno tam znova nahrávat od programu po nějaký synchronizování s mailem a tak dále. Takže to je fakt shit. Kvůli tomu, ty vogo, že jsem se snažil odinstalovat Facebook, to mě fakt z toho jebne, tyjo. No a vzhledem k tomu, že jsme tady díky iPhoneu strávili už dost času a bude něco kolem oběda, tak ještě se tady najíme a až pak vyrazíme. Že už se tady zdržím docela dost dlouho. Ale view docela super. Že tady za mnou se nachází hrad, dovnitř samozřejmě nepůjdem, protože chtějí nějakých 5 let za vstupný. A je to hrad nově vystavený, vystavili si to tady nějaký milionáři a udělali si to brutální turistickou atrakci. Je tady docela parkoviště, plný aut, jezdí se plný autobusy a to a docela to nechápem, jako vypadá to zajímavě. Ale nemá to žádnou historii, je to vystavený jenom jako turistický lákadlo, prostě nic jinýho. Že oprava za vstupný nechtějí 5 lev, ale 5 euro, takže to je nějakých těch 10 lev, což je 130 korun na osobu. Takže docela masakr. Tak to vypadá, že Odin nás podporuje. Tady nám seslal pítko s pitnou vodou, jeli jsme okolo už několika benzínek a nikde tam nebyla žádná takováhle pitná voda jako tady. Bo nás aspoň ujistili, že tato je pitná, tak snad se potom neposerem. Takže načepujem a máme vodu zas konečně. To už jsme měli poslední asi 2 litry, no. Takže tamhle v dálce vidíme vilu. Taková rezidence, dřív byla zbudovaná nějakým komunistickým bulharským vládcem. A bylo tam spousta parčíků, fontán, bazén, prostě restaurace, byl to velký luxus. No a po pádu to tady pak už jenom chátrá, tak se tam půjdeme podívat, jak to teď vypadá. Můžete sem buď takhle hezky přijít na tu travnatou plochu normálně autem po prašné cestě, takhle se zaparkovat. Tady je ta pláž, odlehlá, opuštěná a tamhle už je Primorsko. Je velké město, to má asi 1,5 km po pláži, takže paráda.
Takže jsou 3 hodiny, já teď sedím v autě, protože sluníčko šajní jak prase, ale půjdu si aspoň tady do stínu auta, buď z tady té strany nebo z druhé strany, vyndat stolek a půjdu stříhat, protože se mě nechce být úplně na sluníčku, jak jsem ještě spálený. Markéta se nám dáme sluní na sluníčku, chytá nějaký bronz. Já přemýšlím, že se půjdu taky pak okoupat, ale to ještě uvidíme. A tady venku už máme nachystený kandiák, že si večer dáme sprchu, tak aby se nám trošku ohřála voda. Takže tady je moje kancelář. Myslíte si, že to můžete trumfnout? Bomba view. Super.